jsem teď přišel z vysílačky právo, protože tady kusíček od nás je poslední sekce sočíslování, čili 11. Tam dojeli vozy nebo své kategorii S3 a dostali zprávu, že se budou přesunovat k soutěžnímu prostoru číslo 4. Pro někoho to možná neříká, ale vy už víte, že v zadní části se číslujou postupně od jedničky, takže je uprostřed spíše zadní části, někde u stánku se včerstvením najdete, kde jdou brávo s čtyřkou. Navíc se tam přesune ta skupina z bude tři. Yeah.